Ve společnosti Swisspack vyrábíme sáčky s bočními skly na zakázku s vlastním potiskem. Používáme technologii hlubotisku až do počtu 9 barev. V tomto případě je minimální odběr 10 000 a více kusů. Toto je příklad sáčku s bočními sklami s vlastním potiskem. Může a nemusí mít metalickou vrstvu. V případě sáčku s prohlubným okénkem se jedná o sáček bez metalické vrstvy. Naše sáčky s bočními sklady jsou vždy bez zipu. Sáček s bočními sklady vyrábíme také v papírové úpravě, která dodá vašemu produktu přírodní vzhled. Pokud balíte produkty, jako je káva nebo krmivo pro zvířata, které vydávají plyn, není nic lepšího, než vybavit váš sáček uplyňovacím ventilem, který odvede přebytečný plyn z obalu. Mohou být v úpravách lesklé nebo matné. Oba dva sáčky jsou bez zipu a mohou být vybaveny uplyňovacím ventilem. Pokud máte jakékoliv jiné dotazy ohledně našich obalů, neváhejte nás kontaktovat na naší e-mailové adrese.